Vládněte svému vesmíru moudře. Každý z nás je pánem obrovského vesmíru svého těla. Každé tělo má přibližně 100 bilionů buněk. Každá buňka je galaxie sama pro sebe, skládající se z nesčetných atomů. Každý atom se podobá sluneční soustavě se sluncem uprostřed, atomovým jádrem a planetami z protonů, elektronů a neutronů. A vy jste jediní myslitelé v této obrovské říši. Jakoukoliv vaši myšlenku předává vědomí okamžitě každé jednotlivé buňce a rozhoduje tak o vašem zdraví a o nemoci vašeho těla. Snažte se, abyste v obrovské říši a vesmíru vašeho těla vládli jako moudří panovníci. Nocebo efekt. Důležité poučení, které bychom měli vzít na zřetel, je, že musíme přistupovat ke všem informacím a zprávám, které dostáváme, velmi obezřetně. Špatné zprávy, pokud jim dáme prostor, mohou být pro naše zdraví, radost ze života a duševní pohodu v dlouhodobém měřítku velmi nebezpečné. Říkáme tomu síla, nocebo. Nocebo je záporný tvar známějšího výrazu placebo a funguje podobně jako prokletí vůdů. Při výzkumu se účinky farmaceutických drog měří s účinky inertních pilulek zvaných placebo. Zkoumá se, zda má droga v porovnání s placebem větší účinky. Na testech je však zajímavé, že má placebo samo o sobě pozitivní účinky. Jak je to možné? Takto podávané pilulky neobsahují žádné účinné látky, které by měly mít sebemenší léčivé účinky a které by měly mít ozdravný vliv na zdravotní problém. A přesto má placebo nezanedbatelný pozitivní vliv na pacienty. Bylo naměřeno ve skupině užívající placebo zlepšení jejich zdravotního stavu něco mezi 20 až 50%. Klíčovým faktem bylo, že nikdo z testovaných nevěděl, že užívá placebo, ale myslel si, že užívá drogu. Pozitivním výsledkem placebo efektu je psychologická síla naděje. Věta "máte rakovinu" může působit jako kletba a vy můžete onemocnět, i když jste doposud byli zcela zdraví, a zase naopak řada velmi těžce nemocných se úplně vyléčila, když jim bylo řečeno, že jsou zdraví a nic jim nechybí. Nezodpovědní lékaři tak mohou některým lidem nemoc vlastně vsugerovat. Plno pacientů se skutečně uzdravilo, pokud se lékař spletl či zamlčel pravdu o jeho zdravotním stavu, a naopak mnozí pacienti onemocněli či zemřeli, pokud jim byla sdělená fatální diagnóza, která byla planým poplachem. O auto se staráme lépe než o své tělo. Pokud jde o naše auto, připadá nám péče o něj jako samozřejmost. Když se náhle rozsvítí kontrolka oleje, víme okamžitě, co máme dělat, a uděláme to. Nikdo by s autem nikdy nedělal takové nesmysly, jaké děláme s naším tělem, které nemůžeme, když jej zničíme, prodat jako ojeté. Samozřejmě, že to nemůže dobře dopadnout a také to dobře nedopadne. Jakmile se uzdravíme z jedné nemoci, pošle nám vesmír nemoc novou. Nemůže jinak, protože vlastní chorobě není věnována patřičná pozornost. Není věnována pozornost příčinám, které nemocem předcházejí
a vyvolávají je. Když jsme nezaplatili splátku, nepomůže nám spálit upomínku. Troufl by si někdo řídit auto bez řidičského průkazu, bez základních vědomostí o pravidlech silničního provozu a o technickém stavu našeho vozu, nebo bez základních znalostí o tom, jak se automobil ovládá, a přitom se přesně tak chováme při řízení našeho těla. Neznáme a ignorujeme základní biochemické funkce, které probíhají v našem těle. Děláme minimální údržbu a navíc mnozí slepě věří lékařům, kteří dnes již často neléčí, ale hlavně prosazují ekonomické zájmy farmaceutického monopolu, jako jeho poslušní reprezentanti. Jeho tržní zájmy je pak přivedou k tomu, aby o nás co nejdéle pečovali, prodávali nám jeho produkty a služby, ale už neusilují o to, aby nás co nejrychleji, co nejefektivněji a úplně vyléčili. 3 úrovně řešení zdravotních problémů. Své zdraví řešíme na základě úrovně svého poznání. Na úrovni zmanipulovaného nevědění řešíme své zdravotní problémy jen jako následky naší nerovnováhy a disharmonie. Používáme služeb klasické medicíny, řídíme se pokyny lékařů, ať už jsou pro nás z dlouhodobého hlediska správné nebo ne. Nezamýšlíme se příliš nad tržní podstatou dnešní ziskově orientované medicíny a slepě věříme tomu, že lékaři udělají pro nás to nejlepší. Používáme terapie, které skutečný problém pouze odsunují a podstatu nemoci většinou neřeší. Na druhém stupni poznání si začínáme uvědomovat pozitiva i negativa současného zdravotnictví a začínáme naslouchat své vnitřní intuici a vnímat terapie, které jsou v opozici vůči oficiálním lékařským postupům. Tyto terapie jsou založeny na léčivých účincích nepatentovatelných přírodních léků a příliš nefandí chemickým preparátům. Zvažujeme, zda poslechneme svoji intuici nebo společensky prosazovanou autoritu lékaře. Řešíme svoje problémy vědomně, ale většinou na úrovni hmoty. Detoxikační programy, odkovení, odkyselení, mineralizace těla a tak dále. Důležitou roli zde také hraje prevence. 3. úroveň uvědomění vychází z nejnovějších výzkumů, které zasvěcenci a elity už běžně využívají, ale tyto informace jsou pro širokou veřejnost skryty. Léčebné postupy této úrovně jsou založeny na výzkumu kvantové fyziky, hyperdimenzionální fyziky, fyziky torzních polí a informační medicíny, duchovních a karmických zákonitostí. Seznamuje nás s tím, že hmota v podstatě neexistuje a že atom, tkáň, orgány, člověk i celý vesmír tvoří určité frekvence a informace. Vše kmitá na příslušné frekvenci. Zde lidé řeší a ovlivňují svůj zdravotní stav již na úrovni frekvenční a informační. Patří sem všechny postupy, při kterých dochází k harmonizaci frekvencí, k odstranění energetických neprůchodných bloků a k využití informačních polí při našem uzdravení. Tak a to je konec 3. dílu videa, co byste měli určitě vědět. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like
a u dalšího dílu nebo u jiných videí naslyšenou.